Já budu mluvit o komunikaci s iPadem. Já se často pohybuju ve firmách a učím tam komunikovat s iPadem. Mimochodem, jmenuji se Jiří Hubík a jsem tady dneska za iPure, protože jsem lektorem a také redaktorem magazínu. Říká se, že nelze nekomunikovat, že vlastně každý náš pohyb, každé naše gesto, všechno, co děláme, je vlastně komunikace. Naše děti si představují komunikaci takto. Určitě to znáte, myslím, že každý den před školou nebo o přestávkách zažíváte tuto situaci. Takhle komunikují naše děti a takhle komunikujeme i my. My jsme jejich vzory a ukazujeme jim, jak vlastně dneska komunikujeme pomocí mobilních technologií, které máme. Mobilní technologie jsou skvělým nástrojem pro komunikaci, pakliže dokážeme ovládat a neovládají oni nás. Já jsem jednou nedávno na nějaké přednášce zpovídal studenty o tom, co si představují jako komunikační nástroje, respektive prostředky. A oni mi řekli, že to je Twitter, Facebook, Messenger, Skype nebo FaceTime. Všichni jmenovali nějaké aplikace, které ke komunikaci používají. Ale zapomněli na to, že to je, že vlastně přes ty aplikace dělá jenom jeden způsob komunikace, a to verbální. Já osobně si myslím, že jsou základní tři prvky jako komunikace nebo prostředky. Verbální, potom si myslím, že to je neverbální a vizuální. Kolega tady mluvil hodně o cestování. Já také rád cestuji a tenhle ten záběr mám nejradši. Kdykoliv se dívám z letadla, buď když někam letím, nebo když se vracím. Máte to stejně? Myslím, že většina určitě. Já dělám svoji práci proto, abych oplatil své náklady, abych mohl jíst, abych mohl někde bydlet a zároveň abych mohl cestovat. Můj životní náplň je cestování po světě. Byl jsem v Kanadě, procestoval jsem Ameriku, procestoval jsem většinu Evropy, byl jsem v Číně, byl jsem v Rusku, navštívil jsem několik zemí v Africe, v Asii, byl jsem třeba v Kambodži, v Tajsku. Mimochodem, víte někdo, jak se tajsky řekne dobré ráno, dobrý den? Třeba savat dý. Když už jsem u toho, kolika jazyky umíte mluvit? Můžete mi zvednout ruku, kdo mluvíte třeba dvěma jazyky? Třema? Super. Čtyřma? Plně skvělý. Já se domluvím anglicky, domluvím se rusky, domluvím se německy. Většinou, když jedu do nějaké země, tak se naučím první nějakých 10 frází, 10 slov, abych byl schopen tam nějakým způsobem komunikovat. A já jsem víceméně, tak jak jsem postavený, tak jsem technický typ, technicko-analytický. Já mám s jazykama velký problémy, ale snažím se s tím nějak bojovat a nějakým způsobem komunikovat. Když už jsem zmínil to cestování, zmíním ještě jednu zemi, kde jsem byl, kterou jsem měl hodně oblíbenou, byly to Filipíny. Tam jsem se potápěl s největším žralokem na světě, měl přes 14 metrů. Zapojď pán Google bíložralec, jsem tady, můžu tady stát. Doporučuju, kdybyste tam někdo jel, Cebu, opravdu to stojí za to. Ale země, kterou vzpomínám ze všeho nejradši, tak je Papua Nová Guinea. To je tady ta země nad Austrálií, takový ten žlutý kousek, který tam vidíte. Já už jsem ji našel v roce 1994. V té době mi bylo 21 let, krásný. Už je to opravdu hodně, hodně dlouho. V hlavním městě Port Moresby, tam žije 250 tisíc obyvatel. V pátém největším městě Papua Nové Guineji bydlí 30 tisíc obyvatel. Celá Papua má 7 milionů obyvatel. Více jak 6 milionů obyvatel bydlí mimo města. Bydlí v těchto chatrčích a bydlí v pralese. Oficiálním jazykem je angličtina. A když tam přiletíte, tak se anglicky domluvíte možná na letišti, možná vidíte motoru, který bude v hlavním městě, ale tím jste skončili. Více tam nedomluvíte. Obyvatelé tam žijí v kmenech. Je úplně neskutečný, že je tam více jak 1000 kmenů. Rozlohou je Papua velká jako Bulharsko, takže je menší než Česká republika. A je tam 1000 kmenů. A mluví se tam více jak 800 jazyky. Takže jestliže tady kolega umí mluvit 4 jazyky, tak 800 asi nebude mluvit nikdo. Nenaučí se to. Gramotnost obyvatel se tam pohybuje pod 60%. Více jak 40% lidí nebo obyvatel neumí psát ani číst. Nás tam cestovalo 10. A měli jsme průvodce, který uměl špatně anglicky a vlastně uměl špatně jakoukoliv jejich místní řeč. A my jsme se tam potřebovali nějakým způsobem domluvit. Chodili jsme džunglí a prochodili jsme tam více jak 30 kmenů.
protože jsme s nimi mohli špatně komunikovat jazykem, měli jsme česky, něco anglicky, tak jsme všichni museli zapojit nějaké komunikační prostředky, to znamená verbální, neverbální, vizuální. Mohli jsme mluvit, mohli jsme gestikulovat rukama, ukazovat si rukama, mohli jsme používat mimiku, a hlavně jsme mohli třeba kreslit. Pokud cestujete a jste dobrý cestovatelé, víte, že potřebujete vždycky blok a papír. Nebo blok a tušku. Zejména proto, abyste si mohli nejenom psát poznámky z cest, ale hlavně, abyste se mohli domluvit. Tam, kde to jinde nejde, tak malba vždycky pomůže. Pro mě to byla hodně velká škola komunikace. Já jsem v té době studoval, už jsem v té době řídil nějakou menší firmu a neměl jsem vůbec žádný dovednosti komunikační, který jsem mohl použít. Když jsem se vrátil z Papuji, tak už jsem neměl. Už jsem věděl, jak se mohl komunikovat, aby mi rozuměli. Já se často pohybuju ve firmách a občas si připadám, jako kdyby byl na Papuji pořád. Přestože mluvíme všichni stejným jazykem, tady třeba česky, tak si nerozumíme. Vypadá to, jako kdybychom mluvili řečí jiného kmene. Určitě to znáte z profesí. Když se bude bavit lékař s lékařem o zdravotnictví, tak se budou rozumět. Když se bude bavit lékař s ajťákem, tak se rozumět nebudou. Když ajťák řekne, vaše HDD potřebuje zdefragmentovat, lékař asi nebude vědět, co to znamená. Ani já to nevím. Takže takovýmhle způsobem to funguje třeba v oborově. Tady máme třeba případ, kdy jsou všichni ze stejné firmy, jsou oborově stejní a přesto vidíte, že tam něco nefunguje v té komunikaci. Je tam řečník, který mluví, používá dvě komunikační techniky nebo dva komunikační prostředky, to znamená mluví a gestikuluje, takže verbální a neverbální, a přesto je nikdo z nich neposlouchá. On za modrý košile se tváří, že ničemu rozumí, ale dívá se úplně někam jinam. Možná ho zaujalo něco v okně, tak se dívá tam. Petra v černém saku tak kouká radši na fotografa. Přijde jí zajímavější než obsah, který řečník mluví. Karel v červeném svetru, ten zřejmě kouká na kolegyni, která bude mimo záběr, anebo se dívá úplně někam do prostoru. A Míša, tam má zavřený oči. Vidíme na ní, že myslí úplně na něco jiného, ne na to, co říká řečník. Takže přesto, že se tady použili dvě komunikační techniky nebo dva komunikační prostředky, tak nikdo neposlouchá, nikdo nerozumí sdělení. Kdyby se zapojil do toho vizuální prvek, tak by to mohlo být zajímavější. Mohli by se do toho všichni zapojit. Ještě víc, kdyby na tom vizuálním prvku mohli spolupracovat všichni pohromadě. A na to se nám hodí právě iPad. iPad všichni znáte, používáte jej. Nemusím asi moc popisovat, zdůrazním jenom to, že je to skvělý nástroj, který může použít vlastně kdokoliv. Komukoliv ho dáte do ruky, tak ho umí používat. Je tam iOS systém, je stejný na mobilním telefonu, jako na tom iPadu. Ovládá se dotykem, což je skvělý. Buď to prsty, můžete použít i Apple Pencil, anebo můžete používat na něm multitasking, to znamená prostě víc aplikací najednou. Já si tam dokážu představit třeba poznámky, napíšu poznámku a okamžitě dokážu sdílet a rozeslat kolegům. Takže všechno, co na tom vytvoříme, zápětí můžu na té samé ploše použít dál. Můžu použít v komunikaci jeden na jednoho. To znamená při nějakém osobním setkání. Můžu na tom vytvářet třeba prezentaci, nebo můžeme tam dělat třeba cenový rozbor. Můžu to použít v komunikaci s více lidmi, tak jako dneska, při prezentaci. Použiju iPad jako prezentační nástroj. A nebo bych vás všichni mohl zapojit do společné práce a mohli bychom na tom iPadu vytvářet třeba společně nějakou myšlenkovou mapu nebo dělat nějaký aktivní brainstorming. Samozřejmě to můžu vzít a vizualizovat okamžitě přes AirPlay na jakoukoliv plochu. Tohle je nabídka iPadu pro rok 2019. Já jsem ještě nikdy neviděl větší, tak pokládám, že všichni víte, že nám Apple teď umožnil vybrat si z velké škály iPadu. Je tady iPad mini, iPad, iPad Air a dva iPady Pro v různých velikostech. Všechno jsou to dotyková zařízení, všechny mají stejný iOS systém, všechny jsou rychlí, úžasný. První tři iPady můžete ovládat Apple Pencilem první generace. Zbývající dva Apple Pencilem druhé generace. Máme tady poprvé celou sérii, kde můžete použít Apple Pencil. iPad Air a oba iPady Pro, k ním můžete připojit klávesnici, smart keyboard. K iPadu a k iPadu mini maximálně Bluetooth. Já používám iPad Pro 12,9 palce kvůli ploše, která je velká, takže na to připravuji spoustu materiálu, ale dokážu si představit, že favoritem v tomhle to může být iPad Air. Ať už cenou, anebo velikostí, tím co umožňuje. Kdybych teď cestoval znova do Papuji Nové Guineje, možná bych si vzal iPad mini, i když pravda nevím, jak bych ho tam v tom provozu dobíjel. Asi bych si vzal nějaký baťoch s nějakou bezdrátovou nabíječkou a s nějakým solárem.
Já se vrátím k iPadu, tak jak jsem říkal, ve firmním prostředí. Já ho používám hodně ve firmním prostředí a učím lidi, jak s ním pracovat. Ve firmním prostředí můžete iPad použít třeba na schůzky, na brainstormingy, na porady nebo na prezentace, ať už obchodní nebo v rámci týmu. iPad je skvělý v tom, že na něm můžete kreslit i v té firmě. To znamená, můžete na něm kreslit, výrazňovat nebo zapisovat poznámky. Můžete si otevřít libovolný text a zapisovat do něj. Můžete otevřít jakýkoliv obrázek a psát do něj. Můžete tam naskenovat dokument a zapisovat do něj. Myslím, že je to hodně silný nástroj na práci v týmu. Můžete vizualizovat svoje myšlenky. Ať už formou obrázku nebo textu, můžete vytvářet grafy a opět je můžete popisovat a jakkoliv s nima pracovat. Skvělým nástrojem v práci s iPadem jsou myšlenkové mapy. Používáte někdo myšlenkové mapy? Super. To jsem moc rád. Já když jsem si připravil tohoto přednášku, tak jsem taky použil myšlenkovou mapu. Asi měsíc zpátky jsem si sedl, zapsal jsem si nějaké věci, které mě napadly, postupně jsem do toho přidával a na závěr jsem z toho vytvořil obsah této přednášky. Takže jsem použil myšlenkové mapy. Myšlenkové mapy jsou dobré na zaznamenávání podnětů. Třeba schůzek, nebo můžete si tam zaznamenat i dnešní konferenci. Dobře si potom můžete vizualizovat vlastně to, co bylo tady řečeno. Když děláte lineární poznámky, tak většinou skončí v šuplíku, když jsou na papíru, anebo v tom iPadu nikdy neotevřete. Protože si to nedokážete vybavit dohromady, tady si můžete zakreslit obrázek, můžete tam vytvořit spoustu větví, spojovat se je dohromady. Skvělým nástrojem na iPadu je i sketchnoty. Znáte někdo sketchnoty? Víte, jak to funguje? Sketchnoty je forma zaznamenávání poznámek formou obrázků nebo formou symbolů a typografií. Samozřejmě v kombinaci s textem. Opět je to skvělý nástroj na zaznamenání jakékoliv zkusky, přednášky, protože tam zapojujete víc hemisfér v hlavě a ten váš mozek si rychleji vybaví to, co bylo řečeno. iPad samozřejmě můžete použít i na prezentace, tak jako dneska já. Vytvořil jsem na něm celou prezentaci a zároveň z toho iPadu dokážu odprezentovat. Úplně jednoduše. Já jsem tady vybral pár aplikací, které v té firmní komunikaci používáme, nebo které můžete i vy použít. První aplikace je Notability. Znáte někdo? Pracujete v tom? To je nástroj, kde můžete vytvářet obrázky, můžete tam vkládat obrázky, psát texty, dělat různé vizualizace, podtrhovat, skenovat tam dokumenty, cokoliv z toho, co jsem teď řekl, co můžete použít. Aplikace Paper, to už je spoustu let tady. Znáte ji někdo? Skvělý. Vytváříte v ní jednotlivý sešity, můžete si tam vytvářet třeba pro různý týmy nebo pro různé projekty a zapisujete do nich, můžete na nich pracovat online, cokoliv je v tom možný. Skvělá aplikace na myšlenkové mapy je MindNode. Můžete vytvářet myšlenkové mapy, teďko v aktualizaci v 6. už jsou tam symboly, můžete si přidávat různé symboly, takže můžete kombinovat myšlenkové mapy s obrázky, s textem a různými symboly. Další aplikací Keynote. To vám asi představovat nemusím, většina z vás s ním určitě pracuje. Zdůrazním jenom to, že teď po nové verzi jdou udělat animace, takže můžete animovat jednotlivé objekty. Viděl jsem jako udělaný plavce, nějakého postava, která plave někdy přes vodu, vypadalo to docela zajímavě. Takže tím můžete zaujmout. Zaujmete tím více než pasivním textem. V Keynote můžete použít také Apple Pencil a můžete kreslit přímo prezentaci. Takže kdybyste kozal Apple Pencil, tak by vám maloval přímo do prezentace. Opět další dobrá věc, třeba na brainstormingy. Stojíte, máte nějaké téma, jednotliví vaši posluchači vám odpovídají a vy rovnou zapisujete. Vytváříte společně třeba nějaký koncept nebo projekt. Mám tady poznámky. Nativní aplikaci, kterou znáte z iOS, znáte ji z mobilního telefonu, z iPhoneu, anebo tady v iPadu. Tato aplikace umožňuje opět všechny ty možnosti, které jsem tady říkal. Můžete v ní kreslit, můžete v ní volně psát, můžete tam vytvářet tabulky, můžete tam vytvářet grafy, vkládat do ní obrázky, naskenovat dokumenty, zapisovat do nich, jakkoliv je upravovat a sdílet je. Je to zdarma, nic to nestojí, základní verze v operačním systému iOS. Aplikace, kterou já považuji za nejoblíbenější aplikace Mibo. To je podobná aplikaci Paper, můžete tam vytvářet opět různé sešity pro různé projekty.
Můžete do ní psát, kreslit, skenovat tam dokumenty, jakkoliv je upravovat. Můžete si měnit formát papíru, jestli chcete čtverečkový, když vám vyhovuje, nebo řádky, nebo bílý, jakékoliv pozadí, jakýkoliv obal toho sešitu. Ale mimo to umí převádět psaný text na elektronický. Takže cokoliv napíšu v českém jazyce, ona dokáže zpracovat a převést. Je to dobrý na to, když píšete rychle poznámky a chcete dál sdílet poslat mailem, takže neposíláte obrázek, kde to je napsaný, ale pošlete text v elektronické podobě, tak jak ji znáte, když ji standardně píšete. U tohoto mám jenom jednu věc. Kdybyste to chtěli použít ve skupině, kdybyste pracovali ve skupině s lidmi a začali by vám tam zapisovat všichni ostatní, tak to nebude fungovat, protože ta aplikace rozeznává vaše písmo, ona se od vás učí a neustále, když píšete každé slovo, které napíšete, tak se znova učí a ví, že to píšete vy. Kdyby vám to začal psát někdo jiný, tak by se vám stalo to, že nebudete psát, kdyby nerozeznala vaše písmo. Takže pokud spojíme, využijeme ty aplikace, spojíme vizualizaci s ostatními prvky komunikace, tak máme silný nástroj na to, aby nám bylo rozumět, aby došlo k porozumění. Tak jako já jsem se dneska snažil během té mé přednášky vizualizovat věci tak, jak jsem je vnímal, jak jsem je žil, třeba při tom cestování, tak jsem se snažil ve vás vyvolat nějakou emoci, spojil jsem ji s nějakým textem a využil jsem k tomu všechny techniky, které umím. Ty základní tři. Je to hlavně proto, aby jsme mluvili řečí stejného kmene. Já jsem to říkal u toho cestování. Když jsem byl na Papua Nové Guineji, tak tam mluvili ty kmeny různými jazyky. Když přijdete do firmy, tak vám to taky občas připadá, že tam mluví jinými jazyky. Když všechny ty věci spojíte a budete dělat správně, tak budete mluvit řečí stejného kmene. A to je ten důvod, proč zapojit iPad do vizualizace a do komunikace. Víte, co je tohoto za výraz? Co vám to připomíná? Je to úplně zoufalý pohled nedorozumění, nepochopení, neporozumění. A já vám moc přeju, abyste v komunikaci tento pohled nikdy neviděli. To je ode mě dneska všechno. Děkuju.